Někdy jsem po tom dopoledním ranním bloku, jsem někdy pak tak vyřízená, že bych si šla nejradši lehnout a už nic nedělala. Teď se do nich trošku motám, do hadiček. To je taky součást. Tak, tak tady to je můj nový od listopadu kamarád. Oxygenátor, který mě dodává kyslík, bez kterého by se mi žilo hodně špatně, nebo bych musela být daleko častěji v nemocnici. S Martinem, s mým manželem jsme se znali od dětství, znali jsme se z Motola. Vařila maminka. Dneska celý oběd vařila maminka, já maximálně zvládnu udělat třeba přílohu, protože většinou celý dopoledne tady cvičím a vykašlávám. Tak, je to akorát? Jo, tak já si tady vemu hrnek. Martin je mladší o 5 let skoro než já. Martin mě vlastně vyznal lásku takovým krásným způsobem. To mám na žlučník, na slinivku. Já jsem ale v sobě měla hodně otázek, teda ze začátku. Já jsem věděla, že jsem se asi zamilovala, že mě je s Martinem moc dobře. Ale právě jsem řešila to, že vlastně jsme oba nemocní, jo. Oba jsme věděli, že teda ta nemoc může kdykoliv ten život ukončit. A že to bylo na začátku, to bylo nádherný, ale i strašně těžký teda, jo, v tomhletom. Oba jsme ale od začátku asi cítili, že spolu bejt chcem. No a tady už mám ty svý kamarády nachystaný od rána, takže je vysuším. Jinak se to vlastně po každý inhalaci musí umývat. A jednou denně to i sterilizuju vlastně v párním sterilizátoru, aby se tam nemnožily bakterie. Tak a teď to zapneme. A už nám to bude vydávat vlastně páru. Tohle je flatr. Tak já nejdřív foukám takhle do prázdný vlastně části toho flatru, abych se země dostal vlastně ten hlen. Já nad tím takhle každý den nepřemýšlím. Nemůžu, protože bych se zbláznila. Co se může horšího stát, že to dítě prostě... Mámě se stane, že dítě je na tom blbě, nebo že by i ta vidina, že může zemřít. Ale spíš se snažím prostě vidět jako to dopředu, no. Prostě dělat pro ně všechno to, co je v mých silách, aby teda ten život žili plnohodnotně, aby prostě je to tak neomezovala ta nemoc, jo. Můžeme někdo podržet tady tohleto, prosím. A teďko asi nejzajímavější pohled na ten monitor. Tady vstupujeme do horního laloku a do bronchus intermedius, tady je střední lalok. Nikde není žádný hlen, žádný hnis. Ten nález je zcela ideální. Musím nabrat vzorky na různá vyšetření, aby jsme zjistili, že ten pacient nemá nějakou infekce, která se klinicky neprojevuje. My víme, že nějaký skrytý patologický proces může probíhat, tak proto ho vyšetřujeme během prvního roku po 3 měsících. Tak jako zavádím ty kleště do bronchoskopu. Já vám to ukážu. Otevří, Peťo? Tak svítíme, prosím. Cvak. Jo. Dobrý. Ty už nemusíte. No a tady máme krásný vzorek, několik milimetrů veliký.
každý ten den bere člověk jako dar, jo, protože ví, že ta časová perspektiva teda je omezená.